Všimli jste si, v čem byl rozdíl? Ten se totiž tvrdě promítne do výsledku práce. Zpětná vazba může být hodně užitečným nástrojem koordinace a ze všeho nejvíc pomáhá v týmech nebo ve složitém prostředí. Ono hodně důležité je, aby si člověk z takové situace neodnesl pocit, že se jedná jen o negativní kritiku, krevní mstu nebo nějakou osobní zaujatost, ať už od manažera nebo kolegy. Feedback by měl především sloužit ke zlepšování spolupráce a ke snažšímu dosahování výsledků.